Zdraví. Cvičení. Strava. Suplementace. Psychika. Biohacking. Právě posloucháš Zahranicí fitness. Podcast, který posune tvůj životní styl na další úroveň. Jsi ready? Jdeme na to! Ahoj, vítáme vás u nový epizody podcastu Zahranicí fitness, povánoční epizoda. Aby to bylo trošku tematický, tak jelikož rádi se lidi připijou o Vánocích, ale i po Vánocích vlastně na nový rok, tak jsme si řekli, že máme tematickou epizodu a je věnovaná kocovině. Jestli to posloucháte aktuálně v den vydání, tak za dva dny nás čeká Silvestr, takže konec tohoto roku. A tímto ještě děkujeme za další rok poslouchání tohoto podcastu, celýho děje kolem tady toho podcastu. Dalších 52 epizod za tento rok je vlastně na světě a dneska si teda povíme něco o kocovině. Máš nějaký zajímavý historický zase informace k tomu? No, musel jsem si to najít, ale občas se ty kořeny tak trošku pomíchaly a těžko říct, co je pravda, ale co se mně osobně nejvíc líbilo, takže slovo kocovina původně znamenalo výtržnosti a vzniklo obměnou slova kočičina, kterým se označovaly výtržnosti proti mladoboleslavskému hejtmanovi Kocovi v roce 1848. Takže z toho se mi nejvíce líbila definice slova kocovina. Pak tam bylo jakože různě z německých slov, ale tohle si myslím, že bude úplně ta pravda největší. Já mám zase jako definici jako toho, co to jako je, jako takovýho, ne toho slova, ale vlastně je to teda termín používaný pro popis řady příznaků, který se právě objevují potom, když si připijeme až moc alkoholu a můžou zahrnovat bolest hlavy, únavu, nevolnost, žaludeční potíže, závratě, sucho v ústech a dokonce můžeme mít třeba i zvýšenou citlivost na světlo, na zvuk, možná i na lidi. A v některých případech to může být doprovázený i dokonce psychologickýma nějakýma efektama, jakože cítíme nějakou úzkost nebo dokonce depresi, když to hodně přežneme, tak se můžeme cítit nějak třeba dočasně takhle. A tak low. To už bude spíš taková ta morální kocovina. Jo, to je takový to, že jsi depresed, protože se ze sebe cítíš tak hrozně, že už to dál nejde. Že jsi třeba provedl nějakou lotrovinu. No to většinou nevíš, podle mě, když to je až tak hluboká. A tušíš možná. Tušíš, nebo ti někdo napíše. Nebo si prodeš galerii. Nebo, to je. OK, takže základní pravidla, jak bojovat s kocovinou. Tak pravidlo číslo jedna, když nebudete pít, tak ta kocovina jen tak nepřijde. Takže tady to asi trošku víc potom uvést do praxe. Z pravidla s mírou konzumaci a míchání různých druhů alkoholů, ještě k tomu, který mají třeba jinačí původ, tak z pravidla může navyšovat tu kocovinu. Takže pravidlo, čím víc budete střídmí v tom alkoholu, tím pádem může nastat menší stav kocoviny, a nebo nenastane třeba i vůbec. Takže pokud pijete jenom z takového důvodu, že pijou ostatní, nemusíte vyloženě se k ním přidávat, ale třeba si držte svoji hladinku, kterou máte natrénovanou. Nemusíte se překonávat vždy a všude. No a vlastně i proč jako jenom nějaký metabolismus toho alkoholu, jako proč ta kocovina vlastně vznikne, tak je to právě proto, že vlastně, když ten alkohol vypijeme, že, tak to tělo ho nějak se snaží odbourávat a zpracovávat. A vlastně ve chvíli, kdy je alkohol v těle, tak má jakby přednost to jeho zpracování i před ostatníma živinama, že my nejdřív odbouráváme ten alkohol a potom vlastně ještě jakoby odbourávají glukóza a takhle, takže nám to ukazuje to, že opravdu to tělo se toho snaží zbavit a my mu tam doléváme zase zpátky, aby se to udrželo, ta hladinka. Takže to je nejrychlejší zdroj energie vlastně, jsi teď popsal. To je pravda. Takže při závodech musíš. A ještě k tomu to má, že jo, víc kalorií na gram, nebo kolik má? 9 kalorií na gram? 7 se udává. Tak má to víc než glukóza. Super.
No, ale jinak teda, tak vlastně, když odbouráváme ten alkohol, že jo, tak tam hrajou klíčovou roli játra, kde právě probíhá metabolizace toho alkoholu a enzymy rozkládají alkohol na acetaldehyd, který je právě toxický. Ten acetaldehyd se potom rozkládá na acetát, který už je méně škodlivý a ten už je vyloučený z těla. Takže vlastně záleží i na rychlosti tuto procesu, jak dokážeme tenhle ten proces dělat efektivně. A tam je to ovlivněný i tím, jakou máme genetiku. Někdo prostě tohle rozkládá ten alkohol jednodušejc, proto znáte někoho, že se dokáže vlastně, že dokáže toho vypít hodně a třeba se ani tolik neopije nebo nemá tu kocovinu, že jo. A celkově tam bude hrát roli i funkce těch našich jater, zdraví našich jater. A proč vůbec jako taky vzniká ta kocovina, tak může být tím, že jednoduše alkohol nás dehydratuje, působí jako diuretikum a působí na naše antidiuretické hormony, takže vlastně pořád vylučujeme více a více vody. A to může být takový další pravidlo, jako jak se ubránit té kocovině, tak jednoduše hydratace. Během spánku, potom alkoholovém večírku, ještě ten spánek zpravidla takový hodně dlouhý, taky během spánku ztrácíme další vodu a když se ráno probudíme, tak můžeme být poměrně hodně dehydratovaní. Takže takový druhý pravidlo, pijme už večer dostatek vody, případně nějaký sodík k tomu nebo elektrolyty, ale ten sodík zpravidla přijmeme v podobě nějakých bramburek, uzenin, sýrů, slaných arašidů a podobných věcí. Takže hlavně zaměřit se na tu samotnou vodu. Jo, ono je to velká část jako toho stavu té kocoviny, tak je právě ta dehydratace, že jo. Ono, když si představíš už jenom to, že jsi dehydrovaný, tak už ten stav sám o sobě má dost negativních účinků na to tělo. A když to ještě jako spojíš s tím vlastně, že jsi, že jo, úř spal, zároveň do sebe stavil takhle nějaký toxiny, který to tělo prostě se s nima ještě vypořádává, tak to dohromady dává právě ten stav té kocoviny. A už právě to, že cítíme, že to sucho v puse, bolí nás hlava, jsme celkově unavený, tak hraje v tom hlavní roli právě ta dehydratace. Takže jedním z hlavních bodů, kdybychom tomu chtěli předcházet, tak je určitě dostatečně pít třeba i před tím večírkem, než tam jdeme, tak už být jako neodcházet tam už dehydratovaný. Takže ideálně pít nějak přes ten den prostě, aby jsme byli aspoň s dobrým startem. A přitom, když ten alkohol pijeme, tak je úplně nejlepší to prostě prokládat nějakou tou vodou, je to taková ta rada, kterou každý zná a většinou ji nikdo moc nedělá, ale je to jednoduchá rada, která dokáže udělat fakt dost efektu. Ale chápu, že když prostě člověk tam pak jako má chuť na ty drinčíky a takhle, tak už jako nezbývá prostor tolik pro to, aby byly ještě další tekutiny. Ale je to vlastně dobrá výmluva, proč pít panáky, že jo? Můžeš pít jenom panáky a k tomu jako vodu. Jakhle. Že máš méně tekutiny. Co ještě může ovlivňovat tu závažnost té kocoviny, taky i právě kolik, nejenom kolik, ale i co za ten konzumovaný alkohol pijeme. Vždycky si říká takový to, že nemíchat, jestli se má míchat, nemá míchat, ale vlastně záleží i na tom, co za ten typ pijeme, protože máme některé drinky, které v sobě mají víc takzvaných kongenerů, a to je třeba právě whisky, koňák, a červený víno taky. A ty můžou způsobovat právě těžší kocoviny, než nápoje, které mají nižší obsah kongenerů, jako je třeba vodka, anebo gin. Takže gin tonic. To je zajímavé, teď se mi tady to prokázalo moje domněnka, že hnědej alkohol jednoduše ne, ale ten čirej ano, takže... Vidíš, to jsem ani nezjišťoval vlastně, že to, ale všechny, co jsem vyjmenoval, takže jsou ty dobrý, tak jsou světlý a čekaj, tak ještě zjistíme, co jsou kongenery vlastně přesně, jestli to je jako barvivo. Jo, jsou to vlastně vedlejší látky, které vznikají při výrobě toho alkoholu a jsou to jako vznikají právě při té fermentaci alkoholických nápojů. Takže i když doporučujeme zpravidla fermentované nápoje, tak tady je právě u alkoholu taková výjimka. Nekonzumujte fermentované
nápoje, pokud nechcete mít teda kocovinu. Jo, a mělo by to opravdu platit tak, že čím je to tmavší, tak tím by to mělo obsahovat jich víc. Hmm. Tak ty můžete flexit na silvestrovském večírku. Jo, prý proč piješ vodu? Protože je světlá. Dobře, tak když si vezmeme, jak třeba může dál vzniknout kocovina, tak když si představíte, když se málo vyspíte a ten spánek je ještě nekvalitní, tak už i z tohohle můžete mít takový pocity bolesti hlavy. A když to umocníte ještě tím alkoholem a těmi procesy, co jsme si před chvilkou zmiňovali, tak to ještě umocníte. Takže takové spojené nádoby, nekvalitní krátký spánek nebo pak někdy dlouhý spánek plus konzumace alkoholu, dehydratace, tak způsobí ještě větší bolest hlavy. Takže takové další pravidlo, odejít v tolik, kdy se vám povede, ideálně co nejdřív, vůči té kucovině, ne vůči zábavě, a blokovat třeba modré světlo, možná, asi v jaké společnosti se budete nacházet, nebo jestli budete v oblasti nějakých biohackerů, tak si tam můžete upravit i celé prostředí. A jednouže, když přijdete po té party, tak mít dobře nastavený pelíšek pro kvalitní spánek, upravenou k tomu místnost, ať ten spánek je co nejvíce kvalitní. No, mít pak závěsy, že odmaví buď to, nebo masku na spaní a ideálně třeba i špunty, pokud nemáte ticho. A často třeba, když pak jako jdete spát díl, tak spíte, že jo, třeba někdy do dopoledne, takže už venku jsou nějaký zvuky, takže ideálně se připravit na to, abyste se dobře vyspali z toho, protože to pomůže čelit tomu, aby ta kocovina nepřišla, pokud vás teda nenačepá už během toho spánku. No a Garel taky ze začátku zmiňoval vlastně jako jídlo. Ono jídlo může být i taky další jako pomocník v podstatě pro to, aby ta kocovina nepřišla, protože když máme potravu v žaludku, tak to může zpomalovat absorpci toho alkoholu a alespoň taky tělu prostě dodat nějaký živiny, aby to všechno fungovalo, a díky tomu, že ten alkohol se bude dostávat pomalejš do těla, tak prostě se neopijeme tak rychle, třeba nebudeme mít tendenci pít vlastně víc a víc, takže i ta rychlost toho, s jakou rychlostí pijeme ten alkohol, tak může přispět k tomu, jestli ta kocovina nakonec přijde nebo nepřijde. A když jsme u těch potravin, tak mně se sem teď hodí doplňky potravy, takže některé suplementy, které máme všichni moc rádi, tak jak vlastně hacknout kocovinu pomocí suplementů. Jako první, tak mi sem nabíhá N-acetyl-L-cystein, suplement, který bude pozitivně ovlivňovat naše játra, které jsou alkoholem postižené, a ukazuje se, že právě pro kocovinu a pro celkový chod jater, tak se hodí právě využít N-acetyl-L-cystein. Fajn je si ho vzít třeba, když už jdete opravdu domů, tak ten večer než ráno, ale uděláte dobře, i když se ho dáte potom ráno. Ovšem, nepomůže vám už na ten akutní stav jako takový. No a dále potom, co nám může přijít vhod taky, tak jelikož alkohol nám zvyšuje větší vyplavování vitamínu B z těla, tak může pomoct doplnit třeba předem i vitamíny z řady B, zejména B1, B6, B12, a vlastně všechny jsou klíčové pro energetický metabolismus, pro náš nervový systém, takže zase můžeme to dát jako takovou přípravu před tím, než někam jdeme, aby se nestalo, že potom jich bude nedostatek. A během toho vyplavování, tak tam se vyplavují i další látky, jako jsou především elektrolyty, které jsme dneska i zmiňovali, a zde bych dal na takový první místo i magnézium, takže pokud nemáte celý elektrolyty, tak si dáte jednouše něco slanějšího, plus když máte doma nějaké magnézium, tak právě použijí suplementaci. A dále tak se poměrně ve vyšší míře vyplavuje vitamin C, a to je často třeba obsažené v takovém tom vyprošťováku, který se užívá právě po nějaké party, takový ten šumák, tak největší podíl tam má zpravidla právě vitamin C.
Tyjo, tady si nesouhlasím úplně, protože jako C-čko tam bude určitě taky, ale myslím, že největší podíl ve vyprošťováku, no je to teda produkt, který se přímo takhle zrovna jmenuje, možná myslíš jinej, okay. Tak to je největší podíl, tam má jakoby víceméně jakože jedlá soda. Je to kvůli tomu, že tě má srovnávat to pH. Jo, jakoby pH v tom těle, že prostě si to. Ale že když ono to má fungovat, když se jako přejíš, anebo jako po kocovině, a docela taky po odzkoušení i se to testoval na lidech s jejich souhlasem. Tak většinou to docela fungovalo, když tam byla jakoby k té kocovině i taková ta nevolnost prostě. Jo. Může teda jako na tu nevolnost, než na to, že jako tě přestane bolet hlava a takhle, ale jinak je to taky docela dobrý. Jmenuji se to přímo vyprošťovat. Tustý. Ale jako C-čko taky určitě samozřejmě. To je zase antioxidant, takže tam prostě tím, že se tam během toho metabolismu alkoholu tvoří různý volný radikály v těle, tak C-čko určitě vždycky přijde vhod, podpoří nám ten imunitní systém, nebo i když budeme během té rekonvalescence takhle pít nějaký třeba čajky, tak si tam dát vybačkat si tam nějaký citrusy, taky může pomoct. A další suplementy, tak by se mi sem hodil oblíbený kreatin. Z hlediska té hydratace, ta konzumace vody a kreatinu, tak nám pomůže právě hydratovat naše buňky. A poté případně i nějaké další nootropika, protože náš mozek asi nebude úplně na té nejvyšší úrovni, takže i nějaký nootropika se zde můžou hodit. A případně, co bych úplně všeobecně nedoporučoval hned po ránu, nějaký silnější zdroj kofeinu, ale v tady tom případě i třeba zdroj kofeinu, ale pozor, ten může působit taky diureticky, takže doplňovat opravdu i vodu. Takže káva, yerba mate, případně nějaký čaj, tak by se mi sem i líbil. Co nám ještě může pomoct zmírnit jako tu nevolnost a zlepšit trávení, tak může být náš oblíbený zázvor, o kterém jsme točili i vlastně samostatnou epizodu. Takže taky nějaký zázvorový čajík nebo nějaký suplementy se zázvorem, tak nám můžou pomoct uklidnit žaludek, když máme na vodě. A když jsme se tady bavili o různých antioxidantech, tak to bude působit i fajn z toho důvodu, že alkohol jako takový tak nám může zvýšit prozánětlivé reakce v našem těle, tak vystavení se chladu, i když sám asi nebude chtít, tak to v tomhle případě bych asi možná i doporučil trošku opravdu zatnout zuby a zkusit nějakou studenější sprchu, nebo případně to spojit s mírnou aktivitou ve smyslu procházka v chladnějším prostředí, i když asi v našich končinách bude spíše tak plus 10, ale i to může být chladnější prostředí vlastně. Takže spojit to s mírnou aktivitou. Záleží, jak se oblečeš. Nebo neoblečeš. Mírná aktivita ve smyslu procházka, asi bych nedával hned po ránu nějaký interval na airbiku. No, můžete to zkusit, jestli to pomůže na kocovinu, nejsem si jistý, ale možná se budete cítit ještě hůř a nebude vás bolet hlava. A třeba to přebije to, tu bolest té kocoviny? No možná to urychlí ten proces. A možná vydávíte poslední zbytky alkoholu a ten už vás nebude intoxikovat. Myslím, že bys to mělo otestovat. Tak jo, ještě jednou děkujeme za rok 2023, budeme se na vás těšit v dalším roce, tedy v roce 2024, a dáme si závěrečné shrnutí k naší a vaší kocovině. Takže co to kocovina je? Tak je to soubor příznaků po konzumaci alkoholu, zahrnuje různé bolesti hlavy, únavu, žaludeční potíže, závratě, citlivost na světlo nebo zvuk, a příznaky tak se můžou lišit mezi jedinci. Jednou to může být, že vás bude bolet hlava, jednou žaludek, někdy jste více citlivější, takže není to nějaké jednotné označení pro jedinou bolest. Taky možná tomu bude hrát roli i ten věk, že takový to se říká, že když je člověk mladý, tak kocoviny prostě moc nezná, může dělat co chce a pak s věkem přijde ta kocovina. A možná tam je ale větší trénovanost. Jako v tom mladém věku, že častěji trénuješ? Ne, právě že naopak, kdyby to bylo naopak. No ale to nevychází právě. Právě. Nebo si myslíš, že jsi vlastně trénovaný, nebo prostě piješ víc s věkem?
moje... Že už vlastně můžeš, takže piješ vlastně víc. Můžeš, jo. Můžeš to peníze víc, že jo? Hmm? Už nechceš, jako se tak neškrtíš. Jo, nebudeš pít nějakou jenom vodku, no, nebo takhle. No, jestli prostě přesně tak. Dobroš. No, jinak teda v tom těle, co se děje, tak je tam probíhá ten metabolismus toho alkoholu, když ho vypijeme, tak se rozkládá v játrech na acetaldehyd a dál pak na acetát. Takže ta efektivita tohohle rozkladu toho alkoholu právě bude hrát roli v tom, jestli ta kocovina bude velká, nebude velká. A hlavním hráčem, co tam bude hrát roli, kromě genetiky, tak bude právě dehydratace, kterou jsme tady zmiňovali několikrát. Pořád omílané téma, ale je to tak, alkohol je diuretikum. Takže nám právě prostě přispívá jako dehydrataci a my musíme bojovat proti tomu, aby k tomu nedošlo, pokud nechceme mít kocovinu. Jaké faktory může ovlivňovat kocovina, tak množství a typ konzumovaného alkoholu. Když nechcete mít takovou velkou kocovinu, pijte čirý alkohol. Potom tam bude zde určitě hrát roli i individuální tolerance a genetika, takže asi ty východní státy budou k tomu, i když ty mají zase čirý alkohol často, no. Prostě vodka. No, oni jsou napřed prostě. A poté i vliv potravin, jaké potraviny jsme předtím konzumovali a celková hydratace, jak vstoupíme vlastně do toho večírku. No ale teďko mi napadlo, že i to, že tě úplně se tě nevnímal poslední věci, ale v Čechách jsme taky napřed, že jo? Pálenice prostě, pálenky. Kazí nám to tady trošku to pivo a víno, no. To jo, no. Jako pivo hodně. Víno, nevím, jestli je tak no, jako to červený taky, no, asi. Ale jakože hodně v Česku bílý, ne, bych řekl. Ne, nebo nevím, nejsem takový vinař. A já jako taky jako vím, ne, ale jdu, teď jsem šel jako do vinárny před Vánoci a vlastně chtěl jsem prostě dobrý vína a jako většinu, co mi paní dala, tak byly bílý. Okay. Já jak to vnímám, tak je to takový jako pade na pade, no. Hmm. Prostě někdo je tým bílý, někdo tým červený. Yes. No, to bude jen taková vsuvka. OK, takže co dělat, když tu kocovinu nechceme, tak ještě jednou zopakuju, hydratovat, pít dost vody, potom může pomoct i jídlo, když nebudeme pít s prázdným žaludkem, pomůže to, protože ten alkohol se bude do toho těla dostávat pomalejš a nepovede. Samozřejmě se ani třeba tolik tak rychle neopijeme, protože nebude prostě stoupat ta hladina alkoholu v krvi tak rychle. Ale zároveň to může pomoct i k tomu, aby jsme neměli takovou kocovinu, takže... Je určitě lepší se alespoň najíst při tom pití a můžeme něco zkusnout i během toho pití, pokud je to samozřejmě dlouhý večírek, tak lepší něco sníst. A hlavním hráčem tam bude taky spánek. Má tam prostě hlavní roli v tom, aby jsme se z toho vůbec nějak zregenerovali, aby prostě ty toxiny se dokázaly odplavit z těla. Tak spánek tady bude hodně důležitý hráč, takže dát si pozor i na to, až půjdeme z té pártošky domů, tak aby jsme měli například tmu prostě doma, ticho, nějak si to zajistit, aby jsme se dobře vyspali. Co můžeme doplnit, tak to budou vitamíny B, nebo vitamin C, magnézium, případně můžeme doplnit acetyl-L-cystein, a také elektrolyty pro obnovení rovnováhy právě po té dehydrataci. Případně i zázvor pro zmírnění nevolnosti. Ty Bčka, Cčko, acetyl-L-cystein, tak to bych dával určitě jakože spíš předem. To Cčko můžeme i potom. A pak elektrolyty, magnézium, tak můžeme jak předem, tak i klidně vlastně během a po. A zázvor, nevím, jestli byste si na večírku dávali zázvor, i když nějakou možná zázvorovou limču. On to, no, jak je to, Moskou mulet. Mulet. taky se zázvorovou limonádu vlastně. Ale nevím, co tam je za typ alkoholu. Vodka. Jo? No tak to je úplně antikocovina drink. Tak jo, tohle bylo o kocovině asi vše důležité. Pokud máte nějaké osobní zkušenosti, doporučení, nějaké typy, triky, tak nám určitě jdete vědět a my se na vás budeme těšit
zase příští týden u nový epizody a jelikož máme taky sponzory, tak jim poděkujem v této epizodě. Nesouvisí teda moc s tou kocovinou, s tím, že by prodávali alkohol, ale můžete tam najít třeba nějaký suplementy, které vám můžou pomoci právě proti té kocovině. Jedním z těchto partnerů je NutriExact, nutri-exact.cz, kde najdete jak naše suplementy, tak i suplementy právě z jejich řady, kde určitě najdete jak ty Bčka, Cčko, magnésko, nějaký elektrolyty a další věcičky. Můžete tam použít slevový kód zahranici 5 pro 5% slevu na váš nákup a my jim tímto děkujeme. A pokud byste chtěli zkusit N-acetyl-L-cystein, tak můžete mrknout na brainmarket.cz a pro slevu 10% můžete zadat slevový kód za hranici 10. A pokud budete potřebovat takovou větší vzpruhu, tak můžete zkusit i se pořádně osvítit po té kocovině, jelikož vaše energie bude na nízké úrovni, tak ji můžete zkusit doplnit i pomocí světla a pomocí terapie červeným a blízkým infračerveným světlem. Na mitolej.cz najdete právě tyhle věcičky, panely, žárovky a další vychytávky, takže mrkněte na mitolej.cz a i tady můžete použít slevový kód zahranici 10 pro 10% slevu na váš nákup. Ještě jednou děkujeme moc, budeme se na vás těšit v roce 2024, čekají nás tady drobné změny v epizodách, ale to si povíme už příští týden. Díky moc, mějte se krásně, přejeme všechno nejlepší do nového roku a teď už